Ahoj, ahoj, vítejte u dalšího videjka ze hry Dire Valley. Máme nějakých 5 hodin ráno, skoro 6 už, začíná nám svítat. Uděláme si dneska takový malinký shunting tady na nádraží. A až to budeme mít hotový, tak si ukážeme, kde najdeme toho slimáka v té naší DE6. Abyste věděli, kde k němu přijít. A mohli si pro něj dojít. Prachy máme. 63 tisíc, když se nic nepokadí. Tak s tou zakázkou, kterou mám přijatou teďko. Dostaneme ještě tadyhle nějakých 7-8 tisíc. Doufám, že to stihneme v tom časovém limitu. A pak se teda vrhneme na to, že se tam podělat, kde ta potvora je zaparkovaná a skovaná. Tak. D2S, 4 vagóny. Uděláme se co dál. Naplnit na C3L a zaparkovat na E50. Tak. To jsou prachy, to nechci, to taky nechci. Tak. Dčko, takže tady někde naložíme vagóny. Na Cčku je naplníme a na Ečko je zaparkujeme. Tak. Začíná nám krásně svítat, to je super. Jenom vypnu teda ten mod té kamery. Tak Dčko, jo, to je tady. Takže tady někde 7L60, tak to bude tady vedle, pač tady se nakládá vedle, nebo vykládá spíš. D2S, hele, mám to, D2S, to jsou lonči. 1, 2, 3, 4, nějak moc jich je tady, počkej, ukaž. S pruhem dvě žlutá a jedna bílá. Dobře, ukaž číslo, 250. Tadyhle bílá, jo, tady jsou ještě dvě černý, ty k tomu asi nepatřej. Už to vidím, jsou odpřežený. 739, OK, takže tohle je naše soupravička. Já si skočím tadyhle někde vedle pro lokotku, tam ji máme, ano. Ukaž, odpřežený to asi není, samozřejmě, jasně. Se minule pospíchalo, honem, honem. Tak, mám odpřeženou. Tady nastoupíme. Ránu. Co s tím třískáš, to nový? Tak. Nahodíme a svítit na tom asi nepotřebujeme, máme den. Tak, jsme ve vzduchu. Jasně. Hned napraví. Foukej, foukej. Ručka bude zatažená, jasně. Neblikáš, co? Ty jo, máme i dofoukáno hned. Super. Paráda, takže. Kontrolujeme odbržděno, potřebujeme teda jet dopředu, jedem. My si teda vyjedem, mohl bych si dosvítit aspoň světla, aspoň na tu první pozici, takhle, ať jsme osvětlený, ať je jasný, že jsme v pohybu. Tak, vyjedeme tadyhle teda lehce ven. To asi stačí, zbytečně nepřepálil začátek. Tady někde teda bude tahle výhybka nás zajímat, jasně. Takže to minem, tadyhle co, tadyhle potřebujeme teda doleva se držet, jasně. Můžeš začít brzdit. Teď můžeš brzdit úplně, tak. Paráda, dáme toho zpátečku. Zastavený jsme, odbrzdíme a jdem. Není čas ztrácet čas, potřebuji vám stihnout ukázat ještě, kde je ta schovaná garáž. S tím slimákem. Minule jsme to nakousli a už jste se samozřejmě ptali, jestli někdy udělám video na to, kde je schovaný ten pomocník. V podstatě to pak funguje tak, jako když jste si zapojili dvě DR2 dohromady. Tak si prostě přivoláte tohohle pomocníka. Já jsem to ukazoval, je to tady. Je to tady tady pracovní vlak přivolat, teď žádný nemám, takže teď si žádný nepřivolám, ale přes tohle ten ovladač si můžete pak normálně zavolat o pomoc, zavoláte přítel na telefonu a on vám přinese slimáka. Tak, tady tohle potřebujeme přehodit. A teď v podstatě potřebujeme už začít zpomalovat.
Trval bych takhle někde i na kraj. A brzdíme už, ale. Ještě brzdíme. Ne, ne, už zase se mi to stalo. Nevadí. Tak, máme zabržděno. Jsou to oni, že jo? Tady žádný jiný ani nebyli, takže měl být v pohodě. Já jsem právě myslel, že vám ukážu jenom toho slimouše, ale protože bychom to měli hned hotový, tak to video by bylo hrozně krátký, tak jsem si říkal, že to spojíme aspoň nějakým malým shuntingem tady. Protože co si budem, že jo? My si to říkali, ten klíč od té garáže stojí 20. Takže když budeme utrácet, tak potřebujeme i nějaký prachy vydělat samozřejmě. Tak. Můžeme vpřed? Ne, nemůžeme. Uj. Já jsem se nachytal, zase jsem na to zapomněl. Tenhle vypadá ale, že je povolený. Jo, takže ten poslední bude. Zatažený, ano, tak. Odbrzdit vagón, to by byl řev, to bychom to rvali přes tu brzdu. Hop. Už v pohodě? Dobrý, ještě že to tady bliká, ta kontrolka. No to asi zapomněl. Tak jedem. Jedeme, frčíme, kamže to teda jedeme? Na Cčko, jo. C3L. Nevím, co je C3L, ale myslím si, že bych tam mohl jet zpopředu. Mohl bych tam jet zpopředu, takhle normálně tam zajet, naplnit to a pak prostě couvat až sem na tu 50, to bychom mohli. Takže pojedeme hezky popředu a uvidíme, kam nás to zavede. 1, 2, 3, 4 stíny nevidím, takže jsme komplet. Jsem si to říkal, že jsem nějaký nakřivo. Že budu asi vykloněný. Tak, frčíme teda vedle. Tohle nepotřebuju, tady potřebuju. C. 3L. Tečko. Jasně. Mineme tady tu slepou kolej. Tak někde tady. To je tohle. Takže teď jsme přehozený dobře, že sem nechcem. Pak prostě zajedeme popředu, no, tamhle vedle. A tamhle někde to budeme plnit. Uvidíme. Tak, to by měla být teda už tato výhybka, ale no, tohle jsem nechtěl přehodit, tohle jsem potřeba přehodit. A myslím, že můžeme stáhnout tu rychlost, poněvadž číme s tím 30, to bohatě stačí na to, že jsme v přístavu. A teď musíme být hrozně rychlí, protože fakt si nepamatuju. C3L vypadá, že je teda tamhle úplně na kraji vpravo, OK. Takže doprava a taky doprava. Super, to by šlo. Tady u té lávky, tam je nahoře ten ovladač, jo, takže tady to naplníme. Nádrží, protože to povezem. Tohle potřebujeme, naložte, co mám naložit, je to je napsaný. Ne, naložte náklad, tak ukaž. Naftu! Prvně. Už asi můžeme dát sem E50. Je prostě tam nahoře E50. To uvidíme, to bude jedna z těch. Brzdíme teda. To zkusil malou, pač máme pár vagónků, jenom ještě prázdných. Dobře, tak ne, no tak. Tak vezmeme velkou. Ještě jinak nejde, já jsem myslel, že bychom nemuseli pak hodinu dofoukávat, ale ona to prostě, ta malá je fakt jenom na lokomotivu. A? My si se portneme po těch schodech a my jsme se portli skrz mě, nevadí. Tady teda uvidíme, co nám to všechno nabídne. Musím to tady nějak nastavit, nebo takhle třeba, ne. Dáme naložit, jo, on to ví, co má nakládat, naložil nafta. Dělí, děkujeme. Děkujeme za nakládku. My jsme měli stihnout, tenhle snad nejsme úplně tupí.
Tak, a teď teda bude muset samozřejmě přehazovat. Odbrzdíme Incirgus. Budeme chvíli čekat samozřejmě. Uvidíme, jak moc budeme dlouhý, jestli to zvládneme přehazovat odsaď, jo. Můžeme, jo. Jako samozřejmě ovladač by byl super, by byl lepší, ale s ovladačem se budu muset taky nejdřív naučit zacházet, jo. To je spousta čudlíků. Já jsem ani nekoukal, jestli tady třeba je ovládání vlaku. Jestli... Jo, řídící kontrolér... To je úplně stejný, takže si myslím, že když budeme mít v ruce ten ovladač, že nikde tady nevidím zvlášť ovládání ovladače. Takže když budeme mít v ruce ten ovladač, takže to budeme ovládat úplně stejně jako když jsme vevnitř lokomotivy, aspoň v to doufám. Tak, my teda jedem. 20 zatím. Takže samozřejmě ono... To má se nakřivo. Ono plný to taky něco bude vážit, ukaž. Jsou 4 ty vagóny, 180 tun. No. Proč ne? Hele, E50 a tím to pro nás zase ne. My... Nesmíme... minout tuhle tu odbočku. No a tady vlastně další potom ještě dobře. Začínám pochybovat, že to budeme stíhat. Musíme si najít nějaký vhodný takhle, že by to bylo lepší, aby jsme tam prostě viděli, jo. Oni to taky takhle dělali, já si to pamatuju jako kluk. Jsem vždycky stál na nádraží. U nás tady teda, u nás teď co bydli ne, ale tam, kde jsem vyrůstal, tak tam bylo velikánský nádraží. A většině tam takhle šíbovali. Takže tam taky takhle stál tady trlík vykloněný z okna, vzadu na vagónu měl borce s červeným praporkem a mávali na sebe, jak na 1. máje. Tak, chceme jet rovně, tady chceme jet... No, to už asi nestihnu, ale... Taky rovně, tak a teď tu 50, jo, trefit. Tak stop. Stop, protože nevím, kde je 50. Ale tadyhle je 40. Já to prostě nevím, která je ta 50 a to prostě takhle na dálku není vidět. Tak ukaž. 50 je tadle. To znamená, že už jedeme blbě, ano. Jo, protože my jsme měli jet tady. 50, jo. Takže musíme kousek podsouvnout a přehodit tuhle tu. Já jsem slíbil vlastně, že tam nebudu supportovat. Takže tam musíme takhle hezky vyskočit. Začínám kousíček. Kousíček dopředu. To uděláme takhle. Já to přehodím. No kdybych měl ten ovladač, tak by to bylo super. Ta zvenku bych to mohl tady dirigovat. Ale tak to bylo hodně naivní takhle, že jsem vlítnu na to nádraží s těma Xperonama a zrovna budu na správném. Viděli jste to, jo? On má nějak MacGyver. Top. A co teď? Už to bude dobře, nebo? Nepamatuju. Jdeme zpátky. Jedeme sem a jedeme sem na ty 50. Jsem to říkal, to bude jednoduchý. Já se ten čantik ještě naučím normálně. Pátečka, odbrzdit. Jo, už jo. Foukli brzdy a přitom ještě není nafoukaný. Tak, teď už zbývá jenom... Teda tohle zavřem. A ohlídáme si to tady, poněvadž tady budeme první na rovnaný. Tady respektive uvidíme líp tady. To máme. 10. Můžeme ještě jeden. Teplota, dobrý. Ten přidal a vůbec to není v podstatě poznat, že bych přidal teda. Ale nepotřebujeme jako nějak brutál. Začít i těch 10, když pojedeme, už jedeme 15. Jdeme za chvíličku brzdit.
Jak je to s tou naftou? Ještě nám vyjde hunting? To jo, možná ještě remaly bychom mohli udělat nějaký. Nesmí to být nic náročného. Tak, E50. Ano, E50, takže plníme. Plníme, uvidíme, jestli teda stíháme časově. Klidně mezi nimi můžeme nechat mezeru, poněvadž... Tak. Poněvadž tohle k sobě si nebudou patřit tyhle dva vagóny, tak ať je to jasný. Jsou to dvě různé zakázky, tak cípneme to teda. On si to můžeme tentokrát i od... No, možná bychom teoreticky příště mohli dostat zase něco, že s tím máme někam dojet. Ale brzdu si zatáhneme, tak. Tak, máme zataženo. Když jsem nezavřel, nevím proč. Nám tam mohli vlíct nějaký caparti. Tak, tady je naše kancelář. Mimochodem jsem se probudil, teda probudil, skončil jsem zakázku večer, takže jsem si to vyzkoušel. Tady opravdu na to kliknete, teď mi to asi napíše, že nejste unavení, jasně, kde jsem spal, a tady je napsáno takové okýnko a tam si naklikáte, kolik hodin chcete spát. Takže si musíte spočítat, když je prostě dvě ráno, tak spočítat, kolik hodin do rána, aby bylo světlo. Takže když nechcete jezdit v noci, tak si můžete tady vždycky dáchnout na tom gaučáku. A můžete jezdit jenom ve dne. Tak, splněno. 19 minut. Místo 1.30, to znamená, že jsme dostali asi bonus, co? Kolik tam je? Tam je desítka, vidím to dobře. 10308, že by. Tady ten bonus, člověče. Jo, je tady vidět, tadyhle časový bonus, 3500. Tak opravdu jsme dostali desítku. Tak super. Vzhledem k tomu, že se teďko chystám 20 utratit, tak je to milý, takže máme prachy navíc. Tak. Máme splněno teda a jdeme se podívat, kde pak máme ten shop. Mezi Ečkem a Fkem. Tak to si myslím, že bychom měli asi tudy má někudy. Je, já jsem jí nezhas, podívej se, jak já tady drtím baterku. Pardon teda. Jak to, že to na mě nepískalo? No možná... Kdybych schodil ty jističe, jo, tak ono by to zaslo, ale já jsem je zapomněl. Tak, to skináme zpátky, jak to patří. Tak je to v pořádku. Tak. Tak můžeme začet. Brzo jsme zatáhli, to je jasný. Tady někde to musí být. Tady někde to musí být. Hejle, hele. Já si to pamatuju, že to bude mezi těma barákama tady. Takže máme shop. Co to je? Kazeta do magneťáku, ježišmarja. Za 500, jo. To jsem ani nevěděl, že to rádio je bez toho. A ten kazeták tady ani není, jo. V tomhle tom shopu. Takže nejsou ty věci v tom regále. Vystavený. Ale tady teda se píše kazeta. To znamená, že... Lucernu máme. To nepotřebujeme. Zapalovač teďko taky nepotřebuji, lopatu už vůbec ne. To prostě vy potřebujete pak při parní lopatce. Takže já posílám mu tadyhle klíč. Auto. Tohle bychom mohli zahodit asi, ne? Klíč máme, prachy jsme vložili, potvrzeno. A máme klíč. Výborně, hezký, mašinkou. Viděli jste to? To chcem takhle položit, no má na sobě jako tu dřevěnou mašinku. Tak, co s ním uděláme? Někam se mi... Tam nebudeš určitě klíči. Já tě dám, a tady bych tě dal takhle... Si tě chváme do baťohu. No, tak. Teď. Teď to nejlepší. Nejlepší nakonec. Se asi proběhneme kousek, mám pocit. Můžeme jít asi i tudy, ale já to nejdřív ukážu na mapě. Jste věděli, kde. Tak. Teď jsme tady v přístavu. V krámu v přístavu koupíte klíč. Mimochodem, ty obchody jsou všude tam, kde je ten modrý puntík, jo, takže můžeme se pak podívat v těch ostatních městech, kde jsou krámky, co tam nabízejí, protože tady třeba v přístavu jste viděli, že sice můžete koupit kazety, ale ten magneťák už k ním nekoupíte. To znamená, že my jsme tady v přístavu a ta garáž skrytá s tím slimákem je tady dole pod přístavem. Takže proto jsem si to tam hodil dneska, protože se mi to hodilo, že jsme to v tom přístavu,
Mohlo by se mi třeba stát, že by se náhodou dostal nápad, že z toho přístavu pojedeme někam pryč. Tím pádem bychom museli zase zpátky sem. Nebo je tady možnost, když si tady kliknete na nějaký město, tady třeba, tak můžete rychle cestovat, přesunout se tam prostě, ale stojí to teda prachy. Nejste v lokomotivě, jde to i z lokomotivu, to stojí ještě víc, ale tady za 2000 bych se mohl portnout do dalšího města. V podstatě třeba kvůli shopu můžete, jo, když tam potřebujete něco koupit, tak se tam prostě portnete. Tak, se schovej, tebe nepotřebujeme a jdeme teda po kolejích najít tu, a to bude tohle, asi. Já si totiž myslím, že to tady původně nebylo. Že to tady je dodaný s tím updatem. Myslím si to, jo, že tady když se podíváte na tu mapu, tak tady to prostě není na tom přístavu. Můžeme zkusit jako, ne, to je celkový přehled přístavu a není tady vůbec zvýrazněná ta kolej tady dolů. A teď je teda nově tady na té mapě přidaná. Ještě jsou tady, třeba tady je slepá kolej, tady je slepá kolej. Jo, takže máme ještě do budoucna co prozkoumávat. Já se pokusím na to nezapomenout a doufám, že ten klíč je jako jeden. Já mám teď prostě klíč od garáže a ten mi bude stačit na odemknutí všech garáží. Tak, krásná cesta tady vede, koukou, že to je až tamhle. Lokomotivou si myslím, že sem jít nemusím. Takže by mi mělo stačit, že sem dojdu. A jestli si teda pamatuju dobře z dřívější garáže, kde byl zaparkovaný ten osobní vagón, tak tam stačilo prostě dojít a odemknout. Ale tady to ještě za tunelem dokonce, tak to není tady ještě. Tak už vím, proč je lepší se mi s lokomotivou, protože ono je to trošku z ruky. A to zvládnem. Ukaž mapu, jak jsme daleko. No, už jsme v půlce. Já to teda vemu takhle přes TF-ko. Tohle mě trošku rozčiluje, musím říct. S tímhle tím by něco mohli udělat, protože to je prostě na to, jak je to tady, jako řekněme, graficky, tak jako precizně udělaný, tak tyhle ty stromy v té trati. Ať mi někdo netvrdí, že to nemohli někomu dát otestovat a říct prostě zaškrtej nám místa na mapě, kde všude prostě zaclání strom do trati, jo. To je práce pro nějakýho brigádníka, řeknu, na pár hodin. Tak. Tohle člověče ani nevím, co to je za značku, ale zřejmě to bude značit něco, jako že tam je konec, nebo něco takového. Mohli bychom se někde se můžeme podívat. Počkej, tady manuál. Manuál. Režimy, vlaky, činnosti. Vybavení stanice, to asi ne. Položky, svět. Kde by to tak mohlo být? Já si totiž myslím, že jsem někde už viděl ty značky, ale teď si nemůžu vybavit, kde. Poplatky. Obtížnost. Kde si něco odevřel? Jo, obecné informace. Sakryšně, někde to je, ale těžko říct, no. Myslím si, že to je značení, že tam prostě není dál silnice. Jo, silnice, pardon, kolej. Tady z té strany to není, prosím. Dokonce se tady má jít 10, tady prudky. Takže tady někde úplně v horách je skovaná garáž. Jsme tady. Doufám, že to nemusím fakt jako vytrhnout. Tu lokomotivu, že nám k tomu postačí ten klíč. Steveova garáž, ukaž. Tam jde dovnitř, no jo, stojí tam zaparkovaný. Tak, tady máme teda ten zámek, to znamená, jestli takové zvem klíč. Tak. A odemčeno. Tady je teda, přátelé, schovaný ten slimák. Jak jsem říkal, je to DE6 sluk označení.
125 tun, krásný. A můžete si ho přivolat, kdybychom to měli už vidět asi. Tady hledat opracovní vlak, tady ho vidíte, jo? Já teď přemýšlím, jak z toho ven, protože ho nechci potvrdit. A můžeme, tak, jsme to zrušili, výborně. Jo, takže vy si tam prostě řeknete, kam ho chcete, většinou teda si spíš před sebe, že jo? Si ho nastavíte a připojíte ho normálně, tady jsou ty kabely propojovací. A pak prostě ovládáte z DE česky, ovládáte obě dvě naraz, to znamená, že dostanete navíc ohromnou tažnou sílu, zámeček na památku nebude. Dobře, klíč zmizel. Takže mi to trošku jako říká, že asi ne všechny garáže můžu otevřít stejným klíčem. Myslel jsem si trošku, že jo. Samozřejmě chci ušetřit ty prachy za to portnutí se zpátky do toho města, takže se tam takhle přeblikáme a potom se podívat, jestli tam můžeme ten klíč koupit znova. Tak, do vody spadnout nechci samozřejmě, nejradši takhle skvěstujeme po okraji. Máme ten tunílek malej. Takhle dalo by se tam dojet, jde i dvojkou v klidu, že jo, ale proč plejtovat palivo, když tam můžeme takhle doběhnout. Tak, jsme na souši. Trošku zní to běhání v té trávě, jako kdyby nás někdo zkoušel dostat paralyzérem teda, ale... Jsme zpátky ve městě a tady máme shopik. Je to možný, že každá ta garáž má, ano, tak, vyprodáno. To znamená, že ty ostatní garáže po mapě budou potřebovat navštívit další shop, v tom získat další klíč a najít k němu adekvátní garáž. Kdyby nechtěli být úplně mrchy, tak tady máme jeden shop, tak to by mohlo být třeba tady ke garáži a tady další shop a mohlo by to být k té garáži. Těžko říct. Viděl jsem kdysi nějaký videjko právě jedním tím vagónkem osobním, ale nikdy jsem to neskoušel, takže vůbec nevím, jak to funguje, jestli to je fakt poblíž. Tady jsem vám už ukazoval, tady jsou ty ztráty nálezy, kdykoliv někde něco ztratíte nebo zapomenete, mělo by se vám to objevit tady. Je tady zrovna ten manuál, že ne? Není. Někde to možná najdu do příště, co to je za značku. Tím křížkem, ale teď si to nemůžu vybavit, kde to bylo. Ztráty nálezy, to všechno máte. No, teď s tím nebudu zdržovat. Pro dnešek to teda bude všechno. Já vám děkuju za shlídnutí. Mějte se báječně. A u dalšího videjka, nebo příště s náma na streamu, se budeme těšit zase na viděnou.